85, jak jsem avizoval, budou vyhlášení všichni. Takže 12 Pepšanová, 20 Daniel Mandis, 223 David Vondrák. To jsou první tři. Na čtvrtém místě Láďa Eliáš, na pátým Honza Nádvorník, na šestým Jaromír Vondruška, na sedmým David Štancl, na osmém Lukáš Ladma, na devátém Jan Kaza. Takže Jiří Štach, Tomáš Ptáček, Vítě Marek, Toník Kabát, Honza Štach, Viktor Pražák, Jirka Krešmín, Jakub Jakl, Tadeáš Klap, Dominik Paul, Jaroslav Novák, Marek Červenka, Vojta Kun, Adam Lerch a Dominik Rochl. Tak to jsou 65, kteří tady dneska startovali na 6. nahodě Nova Motocross Cupu. Takže na první červenka, na druhý místě byla Sedevská Antonín Novák a na třetí...
Kučera, třetí místo Ferdinand Lipka, čtvrtý místo Antonín Novák, pátý místo Vojta Jirman, šestý místo Dominik Čižinský, sedmý místo Petr Marčík, osmé místo Filip Kohoutek, deváté místo Dominik Dietr a desáté místo Honza Horák. Pánové, díky, krásný závody, krásný souboje.
Kategorie 43 až 54 let. Pepa Nesej, Slávěňou a Romanové. Všechny hned na pěnku budou proplacen. Slávo, jo? No a před jednou jsou starší veteráni. Pepa Festa. Na druhém místě, startem číslo 2, Kája Kroupa. No a ten nejrychlejší dneska tady, a je to Martin Švela. Takže má Martin to otevírá. To je můj. Takže Martin Švela, to je ten můj. Karel Kroupa je na druhém místě. Yeah.
kategorie 21 až 32 let. 30 bez dvou. Michal Prijal, Tomáš Zeman a Luboš Pohl. No a my jdeme na licence. Takže Dominik Procházka, Leoš Figejc a Lukáš Mohl. Takže děkuju všem, šťastnou cestu domů. Příští týden jedeme Rudník. Jedeme hned Rudník a pak za 14 dní Kláštere, tam se Božnice a to vám motocross kapela pro letošní sezonu bude končit.